Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 28, začneme prvním cvičením, společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Tak prohlížím si první znázorněný příklad, 8 plus 10. Když si ho tak prohlížím, napadá mi, co takhle použít dominové karty. Jo, představte si to, na jedné straně 8, na druhé 10. A co jsme s tou dominovou kartou udělali? Ano, otočili. Takže nic jsme nepřidali, nic jsme neubrali a vzniklo 10 plus 8. A takovýhle příklad je daleko jednodušší. 10 plus 8 rovná se 18, stejně jako 8 plus 10. Napište. Výborně. No a co tady? 8 plus 20. Použijeme stejný trik. 20 plus 8. Výsledek? 28. Takže zase dopište. No a poslední. To už víte, kolik je, protože jste si to pomocí dominových karek otočili. My už víme, že můžeme říct, že jsme zaměnili sčítance, sčítanec a součet obou dvou příkladů rovná se 38. Zkontrolujeme, máme správně, takže jsme připraveni vypočítat i další druhé cvičení.